a projdeme všechny atrakce, tak bychom mohli nás přijdou. Co ty na to? Super. Ty chodíš úplně ukázkově, jako čáp. Ahoj, Oto. Tak, teď se soustředíš, já to vidím, nekoukej, kdo na to bude. Budeš taky? Tak pojď. Kráso! Jako kdyby se s tím narodil. Že? A jo. A otočíme se. Jo, on už není tatínek, jo. Yeah.